minulých dílech jste slyšeli. Karle, pojď zpátky tady, muž potřebuje ošetřit. Řekni mi, kam jsi to hodil. Karel jde po cestě, 100 metrů před sebou cesty, tam vidí na větvi jenom pověšenou tu kapsu s tím dopisem. Zároveň, když slyšíš, jak na tebe z dálky volá Bedřich, aby si šel zpátky, se v dálce ozvou, slyšíš kopita, určitě několika jezdců, kteří ještě nejsou úplně tady, ale blíží se sem od tábora. Takže teďka je asi důležitý říci, kdo kde jsme a co můžeme udělat a co tak nějak nám proběhne hlavou všem, doufám. No takže je to snad tak, že Bedřich je s poslem, Karel vidí prašničku a slyší intenzivní a stále sílící klapot kopyt a Arendil je s Karlem někde, že? No někde jako blíž k němu než ke mně. A kde jsou koně? Dva jsou v lese. A dva na cestě. Počkej, já jsem chtěla zůstat s Bedřichem. Aha, tak Arendil zůstala s Bedřichem. Tak jo, no a koně, poslův kůň je na cestě, tam je to jednoduchý. Bedřichův kůň je, domnívám se, rovněž na cestě. Domníváš se správně. Jo, já jsem, on Bedřich pořád něco mi říkal, ať mám někam jít, ale já bych nešla, já jsem nešla, prostě já nemohla jsem to říct, prostě jsem mu řekla, že prostě zůstávám u Bedřicha, ale šla jsem jako pro koně. Takže předpokládám, že ten je někde poblíž tam, kde jsem je předtím schovala, ty dva, jo? Ano, ty budou nedaleko od cesty. Takže já si beru svýho koně a jdu zase k Bedřichovi. No, svýho. Jo. Jsou naše odběrové smyště s tím. Karel zaplatil 10 grušů, byla to naprosto legitimní transakce. Jo, ale jenom za to svýho. Takže to, co by jako proběhlo první hlavou Bedřichovi, jakože mě... je, že jakmile dojedou ty koně, i kdybychom se schovali do lesa, tak poznají, že ty koně nejeli dál. Typuju správně? Myslíš podle stop v bahně, v tom blátě, no. A v tom, že tam to očivně vypadá jako nějaká potička, protože se valí na zemi a možná je tam i krev. No, to těžko říct. To jde o to, jestli je v jejich čele stopář, který hledá stopy, nebo není. To bahno už asi patrně trochu zašlo. Poznat stopy jednoho koně na nějakým způsobem frekventovaný cestě. Nevím, to jestli Bedřich, ale tak asi je to možná myšlenka, stopař asi ani nemoc zkušený by to určitě poznal. No každopádně, moje myšlenky se ubírají tím směrem, že někdo by měl jít dál s poslovým koněm, protože když jakoby se ty pronásledovatelé dostanou až do cestan a nikdy nic nenajdou, že jo, tak náš moment překvapení je v tahu a to, co jsme udělali, je naprosto zbytečný. Takže tak nějak bych smýšlel. To je první bod. Potřebujeme dostat tu brašnu, že jo? Jinak zase jsme udělali úplně zbytečnou věc. A kdybychom vysadili toho posla na koně a vezli se jako s náma, tak myslím, že by nás to zpomalilo. Ne-li jakože úplně zastavilo, kdyby se rozhodl udělat nějakou kravinu. Což on nemožná mohl. Takže si říkám, že někdo z nás by tu měl zůstat s tím poslem a s nějakýma koňma schovanýma v lese, aby se byli z toho posla nepromluví a někdo by měl jít dál. A nejlíp své spolunásledovatele ze stopy, aby se nedostali do cestan. Jest moje hypotéza. No jako, teď věděli, že jede do cestan ten posel, ne? No to jo. Trik je v tom, že chceme zbudit iluzi, že posel dojel bez problémů do cestan a to ukradení těch koní s tím nesouviselo. Oni dojedou do cestan, ne? No ne, když jakože s tím odbočíte někam jinam, ty co pojedou s tím koňma dál. A tady ideálně ještě trochu zahladit stopy, aby to bylo jakože nás tady nenajdou. Mně přijde jako proveditelná věc, já že popadnu toho holomka, narvu mu šátek do pusy, odtáhnu ho do lesa, vy dva čapnete koně a brašnu a pojedete dál tryskem. Protože na koni umíte jezdit jiný než Bedřich. No a kde se sejdeme, když tak? V tom hostinci. No ne, to je další věc, jo. Jakmile se do cesta donese zpráva, že jste dezertovali, tak vás tam nepustí, jo. Takže je potřeba dostat se za tu bránu tak taky dřív, než nás se dovatla. Do Žeslan. No jasně. Ale to bychom museli přes ten tábor zase. No to nevá, to nějak zvládnem. Jako nechat to tady být prostě. Co? Jo. Gruna. Grun už není moc s náma. Už nám umírá. No to víme my jako hráči, ví to Arendil, jako samaritánka. Jejíž Grun je velký kamarád. Ne.
Nechce zachránit všechny ty lidi tady od zlého Oroše. No, jako, ale můj život je mi přednější, že jo, vždycky, to je normální sebezáchova. Ale jako, furt mi neřík teda, kde jinde se sejdem, protože nevím, kde bychom se jinde mohli sejít, než jako někde na druhou stranu, než tam, kde jsme zase prostě. No ne, máme logické místo, kde se sejít. V tom lese u těch čarodějů. Přesně tak. To jsou naše jediný auto spojenci, jo. Takže tam nějak bych jako směřoval. Takže co, takže chceš, aby Arendel vzal všechny koně a jela do Chelna? Jo. Prostě můžu to zkusit, ale jako neumím to. No tak to zkus a když se ti to nepovede, tak prostě... Tak umřu, já to chápu. Ne. Normálně zkusíš ty koně naplácat a třeba pojedou. Tak to je v těch filmech, ne, kdy vždycky plásnou do zadku a oni někam odjedou. Tak jo, na jakým koni teda pojedu? Jeď na tom poslou, protože je nejlepší a jakoby nejel tryskem. Dobře. Bedřichu? Ano. Tak si sejdem. Sejdem se u těch čarodějů. Aspoň tam, kde jsme s nima minule měli tu schůzku. Jo. Já pojedu do Hlinky a pak pěšky. Tak já začnu. Já doběhnu k tomu tý brašně se zprávou, vezmu ji a přitom, jak slyším blížící se stádo, blížící se koně, tak se schovávám do lesa nejlépe, nevím, třeba aspoň 10 metrů od cesty za nějaký křoví. Ale tak, abych viděl, nebo abych dobře slyšel to, co se děje na cestě. Dobře, rozumím. Myslím si, že no, tohle není problém stihnout. Hoď si na ukrývání v přírodě, ať máme nějakou hodnotu. Hodil jsem 7. Tak já se teda vyčerpám, no. Takže, přitom jak jsem se snažil schovat za nějaké pěkné křovíčko, tak jsem si neuvědomil, že to křoví vlastně vůbec není dobře skrývající se. Navíc jsem tam vystrašil tetřeva, který začal tropit strašný hluk. A strašně mi to, prosím, mi to zabralo strašně času, abych toho tetřeva vyhnal a schoval se za nějaký lepší křoví. Dobře, jsi celkem dobře schován, jsi si tím celkem jistý. Tak, zvuk kopyt sílí a blíží se a někdy v tuhle chvíli snad už dolehnul k uším Bedřichovým. Dobře, Bedřich do té doby křičel na Karla a teď stuhnul, že jo, a podíval se na Arendel a v tu chvíli měli telepatickou domluvu, kdy si řekli všechno, co by během posledních 30 minut. A Bedřich křikne na Arendel, sejdeme se u čarodějů. Vytáhne šátek a narve ho vězňovi do pusy a řekne mu, je to pro tvoje dobro. A pak ho popadne a zavleče ho do lesa, na levou stranu. To je ten šátek oslintaný od Agara? Přesně tak. Nice. Dobře, je zajatec nějakým způsobem svázán? Na to není moc čas. Pevně ho držím a mám v ruce provaz, že ho, kterým svazoval Karla. Takže jako první věc, co udělám, až ho zavleču, takže ho svážu. Dobře. A mezi tím dělá Arendil? Já beru toho svýho koně, toho hnědýho mýho, a jdu s ním k tomu poslovo koni. Ten poslův koň vypadá, že je takovej klidnej, tak na něj nasednu. Jasně. A... No, trochu se vzpouzí, když na něj nasedáš, není na to zvyklý, ale tak dejme tomu. Dobře. A beru uzdu toho hnědýho koně. A snažím se zkusit, jestli s něma budu moci jet s oběma. Takže tak pomalu vyrazím. Tak můžeš ještě zavlít z toho mýho trošku do lesa? Ne. Tak ne. Tak. To je blbý, počkej, tvoje prostě tam. Ano. A ty děláš co? Ty se jdeš schovat? Tak vezme i toho koně svýho, ne? Sne. No tak ho budu muset nějak provizorně svázat, no a pak ho čapnout a s druhou rukou toho koně. Tak já ho provizorně svážu, protože jsem byl pirát, tak uzly by mi měl jít. Ale to neznamená, že k tomu mám bonus, no. Takže ho svážu a vezmu koně a toho posla do lesa a jo, budu pokračovat dál do hlouby lesa, abych se dostal co nejdál. No. Jo, jakoby posla prostě držím za límec a posouvám ho před sebe a za sebou vedu toho koně druhou rukou. Dobrá, rozumím. Tu chvíli už jsou zvuky kopyt v Karlových uších nesnesitelně hlasité, jsou hlasitější o decibel snad s každým úderem napětého srdce, ale koně mírným klusem, když se teda vynoří v
Karlově zorném poli, projíždí po cestě a jezdci se pozorně dívají na všechny strany, ale Karla nezahlédnou a pokračují dál. V tu chvíli už Arendil s dvěma koněma ujíždí směrem na Chelno. Jo, a tam je jakoby jenom ta jedna cesta, ne? Takže prostě je to jasné. Ano, po té cestě už si jednou jela, a když jste mířili do krvavého bludiště, je to cesta lesem, nedá se úplně z té cesty odbočit. Takže jedu směr Chelno. Mhm, a jak rychle? No, snažím se tryskem, ale jak mám toho druhého koně, tak bych řekla, že to bude takový prostě rychlejší klus. Jo, celkem si myslím, že i tím tryskem jde jet a držet toho koně, ale bude to určitě náročná činnost. Uh-huh. A Arendil je přece jenom lehká, že? A prázdnej kůň je ještě lehčí, takže ujížděj teda tryskem, jestli si odečteš ten jeden vliv. A v tom případě můžeme asi říct, že v uších Arendil pochopitelně zaniknou všechny jemné niance zvuků lesa v okamžiku, kdy kopyta koní pod ní a vedle ní začnou tepat zem, nicméně zdá, přinejmenším se zdá, že zvuky pro následovatelů po ujetí několika set sáhů zaniknou v dálce, že dost možná jede rychlejc než pro následovatele, ale říct se to nedá. Oho, napínavé. A teďka k Bedřichovi, protože přece jenom tahnout lesem koně, svázaného zraněného posla s roubíkem v ústech, prodírat se hustým lesem, stihnout to všechno v relativně krátké době, když se údery pro následovatelů stávají nebezpečně hlasité, no to by asi mohlo být. Já v tom problém nevidím, jako jestli, než můj názor. Ne, samozřejmě, co si mám hodit? No, já přemýšlím, ano, to podle toho, jak tu situaci chceš vyřešit, že jo? No jako silou to překonat a tahnout toho koně, vlít z toho posle klidně po zemi, kdyby se mu jako nechtělo a tak, no. Chápu, vyřešit to hrubou silou, no, tak. Klidně ho jako omráčit a pohodit ho do křoví, jako kdyby dělal problémy. Jo, až takhle, no tak problémy dělá, to je jasný. Nedá se úplně říct, do jaký míry to jsou problémy způsobený jeho nevolí pokračovat a touhou vrátit se na cestu a do jaký míry to jsou problémy způsobený jeho zraněním, neschopností se rychle vléct ve tvých stopách, ale problémy určitě dělá. No tak jako tuším potenciál. Hodit ho, že jo, na toho koně břichem dolů a táhnout jenom toho koně pak do lesa. A přitom jako přidržovat toho týpka na tom koni, kdyby jako sebou nějak házel, což by jako nemusel úplně. Protože předpokládám, že se svázanýma rukama toho na tom koni moc neuděláš. Rozumím, to vlastně zní jako dobrý nápad, si myslím. Jo. A přehodit týpka přes koně a táhnout jenom koně, no to je dobrý. To zní jako možný řešení situace. Vzdaluješ se od cesty, už ji snad ani nemáš v dohledu, respektive přes všechno to zelenající se jarní listí se to nedá přesně říct. A zvuky kopyt, sice to dneska říkám už asi po 11. sousloví zvuky kopyt, už mi to začíná líst krkem. Nicméně to, jak to leze krkem mně, se nedá ani srovnat s tím, jak to leze krkem Bedřichovi, protože ten zvuk je silnější a silnější a blíž a najednou se zdá, jako by se snad rozprostíral všude kolem a zněl ze všech stran najednou a v tu chvíli všechno unikne a utichne a svět najednou stichne a v dálce se snad ozvou lidský hlasy a jenom přešlapování koní. No jasně, že to našli. No dobrý, pokračuj, je to háj. Pokračuješ lesem Bedřichu? Jo. To jako toho koně neschovám, že jo? Mhm. A snažím se cik-cak, protože jinak to bude dálnice, kterou budu sledovat. Jasně. A jako i běžím, pokud to jde v nějakých bodech. Takže ty běžíš cik-cak lesem potichu. S koněm a jezdím. Já neříkám potichu, ale... Ale rychle. No, tak jak se snažím najít ten balans? No, dobře. Co? Chceš si na to použít nějakou schopnost? A jaká by to měla být schopnost? No to já nevím. Já mám mršnost, já jako jsem mrštej. Jako první, co mě napadlo, je tichý pohyb v lese, ale to tak uznávám, že to může být lecos. Jo. Ne, ten tichý pohyb zní jako v pohodě, no, to je ono, asi přesně. To je to, co dělá největší problém teďka, že jo, rychlost a se dá zařídit a cikcakování. Cikcakování. Tak já si teda hodím na lovce.
8. Tak já se vyčerpám na těle. Pohybuješ se lesem, snad se to zdá dost potichu. Uf. A po chvíli v dáli, teď už patrně dál než prvé, se ozvou nejdřív jenom jednotlivé údery kopyt, které začnou být hustší, hustší, hustší a slabší v dálce, slábnou. Zřejmě jezdci odjeli dál po cestě. Nicméně... Je to jako stejné množství kopyt jako předtím? To se určitě nedá říct. Duhaj. Tak a teď? Co Karel? Karel celou scénu mohl prostřednictvím svých uší taky slyšet. Vzdalování se na jednou a zastávku patrně na místě nedávného konfliktu. A po nějaké chvíli, po minutě třeba, odjezd skupiny jezdců dál. A to je to, co bez pochyby slyšíš. A vzhledem k tomu, že Arendil jede dál po cestě a Karel cikcakuje lesem, tak by mi přišlo jako první zeptat se tebe, co plánuješ dělat dál v tuhle chvíli. Počkám třeba ještě 5 minut, jakmile si budu jistý, že skutečně nic neslyším, tak se vydám směrem zpátky k místu, kde jsme měli konflikt s poslem, ale zkusím tam jít spíš tím lesem a budu mít oči na stopkách a budu koukat, jestli náhodou neuvidím nějakého jezdce. Rozumím. A co bude dělat teda Bedřich ve chvíli, kdy za ním se ozve skupina pronásledovatelů, která odjíždí dál po cestě? No tak Bedřich pro klid duše půjde ještě tak 2 minuty dál pryč od té cesty. No a pak se zastaví, líp zabezpečí toho posla a bude pozorně poslouchat, jestli neslyší někoho, kdo jde za ním. Jasně. A tam vysečká taky pár minut dalších, no. Za Bedřichem jistě nikdo není v tuhle chvíli, nikdo se po jeho stopách nevydal. Co děláš dál? Jasně, nechám posla svázanýho ruce, nohy u nějakého stromu a úplně stejně jako Karel se vydám zpátky na to samé místo Plyžmo. Plyžmo, dobře. Karle, došel jsi lesem, několikrát ti pod nohama křupla zpropadená větvička, máš prostě radši kočičí hlavy, to je jasný. Jseš na dohled místu, které teda poznáváš pro to, co se tam bude dalo před chvilkou, a na místě určitě není žádný kůň a pokud je tam nějaký člověk, tak je velmi dobře schovaný, každopádně ho nevidíš. Dobře, zkusím udělat kuku. A doufám, že to zní tolik jako, že to nedělá kukačka, že kdyby tam někdo byl, tak něco udělá. To nechám, proč kukáš. Abych věděl, abych si byl jistý, že tam někdo není, ne? Ha. To je nějaká kukačka. To asi není člověk, tak asi můžu jít dál. No, Karle, nikdo na místě neodpovídá na tvůj signál. Dobře, jdu na cestu a zkusím z cesty zavolat. Bedřichu! Bedřichu, slyšíš, jak z cesty Karel volá Bedřichu? Jak daleko jsem od cesty? No, nevím, 50 metrů plazmo. Bedjo! No, Karle! Bedřichu! Karle! Bedřichu, jsi to ty? Přestaň tady řvát jak na lesi. Jsem v lese. No právě. Tak, kde jsi? Ty jsi mým hlasem! Nezdávej se. Neumím. Dobře, jdu. Tady jsem, ty cvoku. Tanu a zamávám na něj. Tak jdu za ním. Mám tady, vidíš, koukej, mám to. Máš co? Tak mi to přečti. No, můžu se pokusit. Tak jo. Nerozumím. Tak jak je to dlouhý aspoň, Ondro? Kolik ty tam kliky háků? No, není to úplně velmi obsáhlý dopis, řekl bych tak 2-3 odstavce textu. Tak kdyby nám to přečet posel? A my se rozhodneme, jestli mu budeme věřit nebo ne. Tak to nemá moc smysl, ne? To poznáme. To má smysl, protože by třeba zjistil, že ten Oroš není tak dobrý. No ale jako taky je pravděpodobně, že posel vůbec neumí číst, že jo, když... Aby to nepřečet po cestě. Aha, to je pravda. Tak, Bedřichu, kde jsi ho nechal? No, tamhle je asi 5 minut cesty. Jdem tam. Ale musíme se plazit. A nebo ne, tak jdem. Tak to je tak 2 minuty. Dobře. Tady jsme ti vyšlapali dálnici. Tak jo, jsme u posla. Posle, vyndám mu Rubík. Já mu vyndám Rubík. No, posle. Kouká
na vás. On je zraněný od šípu, že? Ne nějak vážně, ale přece jenom trochu ano. A svázán nepohodlně, vláčen lesem a koněm, kouká se vysloveně nepřátelsky. Karle, slíbil jsem mu, že ho vylečíme, tak udělej nějakou něco. Já tady nic nemám, ale já to mám všechno v táboře. Tak mě vemte do tábora. Dobře, ale přečti nám tohle. Otevřu zprávu a ukážu mu ji. Říkám, prosím tě, pane posle, přečti nám to. No, ale já neumím číst. Já ti to říkal. Nekecáš? Nekecám. Fajn, Bedřichu, vezmeme ho do tábora. Tak můžeme aspoň vymít ránu nebo tak něco, ne? Já tady svoje věci mám. No tak dej mi vodu. Tady máš vodu. Dokonce to není rům. Máš nějaký hadr, vezmu ten čátek a naloju. Počkej, ta rána krvácí? No ta rána pochopitelně krvácí, no, ne nějak zvlášť, mastičkář asi pozná. Tepený krvácení, silný žilný krvácení a tak, plus minus. A krvácí to normálně, určitě je potřeba to krvácení zastavit, ale není to jako nic úplně teď životohrožujícího. Dobře, Bedřichu, s dovolením si vezmu ten šátek, který jsem právě vyndal z úst. Pokud ti to nevadí, použiji ho na následující zákrok. No, prosím. Tak. A co budete dělat? Ptá nic, se poblivý posel. Máš ještě nějaký provaz, Bedřichu? Sypěš, mám tady lano. Vezmu kus lana, vezmu šátek, trošku mu ten šátek namočím a... Počkej, a teďka ona ho střelila tím šípem a on si ten šíp vyndal, nebo ho si ho zlomil, nebo jak to bylo, já si to nepamatuju. No tak ten šíp je asi pořád v ráně, že? Oh my. Ale není skrz, ještě bych chtěl podotknout. Já ten šíp tam nechám a... Bedřichu, zlom ten šíp. Dobře, lámu šíp. Ale opatrně. Oh, okay. Křup. Rychle k té ráně přitisknu ten šátek a přitisknu ho tak, aby to přestalo krvácet. A říkám, Bedřichu, podej mi tamhle ty dvě šišky. Podávám mu ty dvě šišky. Vem na to dvě šišky a říkám, Bedřichu, teď vem kus toho lana a obvaž to, ať to na tom drží. No, dělám, co mi řekl. Ano. Je to uvázáno. A tím se snažím zastavit takto provizorně to krvácení. Funguje to? Vzhledem k tomu, že se jedná o banální ránu, tak se ti krvácení podařilo zastavit dostatečným způsobem, ani si na to nebudeme muset házet. Zatímco bude Karel s Bedřichem vymýšlet, co podniknou dále, tak by se naše pomyslná kamera mohla přesunout dál po cestě k Arendil, která teda tryskem uhání na koni po cestě směrem na východ a za uzdu drží druhýho koně. Jo. A ujíždí krajinou. Dál a dál a dál. Jo, já chci jet ideálně do Hlinek až. Takže... Ideálně do Hlinek. Tak, teďka se musíme ještě skoordinovat na tom, kolik je asi tak hodin. Podle mě může být něco kolem poledního. No, jako bude určitě už popolední. Dobře, tak v tom případě je 3 hodiny, nachází se těsně před Chelnem a vzhledem k tomu, že pěšky je to z cesta do Brodiště celý den, na koni to při rychlejším tempu klusem může zabrat, nevím co, půl dne, 6-5 hodin cesty podle zdatnosti jezdce a ta vzdálenost mezi tebou a Hlinkama teda je asi dost podobná, tak pokud teď budeš pokračovat, co jsem říkal, že jsou 3 hodiny, tak to může trvat do 8 do 9, do setnění zkrátka, no. Přičemž teda projedeš 1, 2, 3 vesnice a okolo cestan. Jasně. Tak já bych dojela do těch Hlinek, no zatím. Tam bych chtěla přivázat toho koně, na kterým jedu, a pak s tím poslovým koněm jet ještě někam trochu dál, abych ho tam mohla nechat a nikdo si nevšiml, že poslův kuň zmizel. Chápu. Ty jo, počkej. Já mám u sebe šátek? Tak jo, já se asi prostě zkusím nějak co nejlíp zamaskovat, ale... já přemýšlím, jestli můžu něco udělat, abych nevypadala jako žena tolik. Ale myslím si, že to bude skoro vždycky poznat. No, to záleží, jaký Arendel nosí šaty. Jako na jednu stranu je asi možný, že jako lovkyně a zaříkávačka nosí oblečení mužský do přírody praktický, tak v takovém případě by to nemuselo být nemožný, ale to nechám na tvojí úvaze.
To jo, ale já nemám, jakože nemám žádný klobouk, mám dlouhý vlasy, takže nějak si šátkem je prostě převázat. Mhm. A Bedřich má taky dlouhý vlasy. Je pravda, že v téhle době a v tomhle světě to asi není něco úplně neobvyklýho. Já vlastně nevím, jestli mám dlouhý vlasy, tak asi ne. Já si představuju, že mám jako vlasy tak po prsa. Já nevím, jaký dlouhý vlasy má třeba Bedřich, ale... Bedřich po ramena určitě minimálně. A dredy. Já mám kudrlinky, něco jako samvět křepelka. Oh. Rozkošný. Tak jo, tak já si prostě hodím ten šátek přes půlku obličeje normálně jako tak trochu banditovsky a zkusím to projet. A směřuju to až do hlinek. Pokud jako se nic nebude dít tou dobou, tak přesně to je můj plán. Dobře, tak ještě předtím, pokud by si ty koně střídala, tak si lehká než standardní jezdec, na který je tenhle jezdecký kuň zvyklej, tak asi to není nemožný ujíždět dost rychle a střídat koně nějak. Takže si plně nemyslím, že by bylo případným pronásledovatelům jako obtížný ujet. Jenom jak rychle jedeš, jestli se budeme nějak vyčerpávat, něco házet, nebo... Já mám totiž takový dojem, že mám tělo 1, a teda 0. 0, ano, je to tak, je to správně, já na to tady koukám. Tak to už se vyčerpávat nebudu. Dobře, takže, no, prostě akorát pojedeš, tak si asi můžeš hodit kostkama, abychom věděli, jak až dobře ti to jde, s tím, že teda to nebude vyčerpávající činnost, takže to není žádný rychlej trysk asi, ale tak to jsme řekli, že patrně asi nebude úplně vadit. Jo. Já jsem hodila jenom 6. Dobrá, beru to v potaz, takže pokud si neudělíš jizvu, tak a nepojedeš úplně extrémně rychle. Dobře, takže Arendel jede a v podstatě za několik okamžiků, když už si rozmyslí, jak to všechno chce udělat, že chce dojet se dvěma koněma až do hlinek, že si chce dát šátek přes obličej, tak když to všechno nastraží, připraví a vymyslí, jak v podstatě okamžitě potom vyjede z lesa na zatravněnou plochu, pastvinu a pole a chmelnice, který obklopují Chelno. Za několik málo okamžiků vyjede do vesnice a projede vesnicí celkem rychle. No, je pravda, že o druhé bitvě o Krvavé Brodiště se v místních vesnicích a mezi lidmi bude povídat určitě a po několik generací, tak na poměrně bizarní průjezd zamaskovaného člověka se dvěma koňmi, kterého si teda určitě všimli nejenom místní starci odpočívající na zápraží, ale i hrající si děti a určitě lidé pracujících na polích, tak o tom se patrně povídat nebude, ačkoliv každý, kdo v té vesnici je, tak to v tu chvíli zaznamenal, možná se o tom bude chvilku povídat večer v hospodě. Arendil, omotaná šátkem, teda projela vesnicí a pokračuje dál. V podstatě podobná situace se bude opakovat ve Šlupkách a možná i v Poci, ačkoliv tam už se stmívá, slunce pomalu padá za horizont, stíny se delší a vidění lidí v tuhle denní dobu už není tak dobrý, tak když projíždí Arendil před branama cestan, tak hlídky na hradbách určitě spatří jezdce, ale žádné větší detaily, kromě toho, že má dva koně, neuvidí. No a se západem slunce si dojela k hlinkám. Jo, super. Já nevidím na mapě, jakoby kam to pokračuje, ale chtěla bych jet k nějakému místu, kde se jako co nejvíc už začne blížit k té řece. Mhm. Víš, jak se ta cesta postupně blíží prostě k té řece, tak nějak, jako, nějak poblíž toho místa. A je teda už tma, nebo prostě spíš tak jako, že se setmělo? Šero. Je šero, no. Ještě úplně tma není. Tak jo, v tom případě já zavedu toho koně, na kterým jedu, toho mýho. Toho, kterýho jsme ukradli z toho tábora, ano. Tak zavedu někam trošku dál do lesa, aby prostě nebyl viditelný určitě z cesty. Spíš ještě jako trochu dál, aby na ně někdo ani náhodou nenarazil. Jasně. Ale bude jako u těch hlinek prostě někde poblíž, takže teoreticky by na ně někdo narazit mohl, ale budu doufat, že ne. A potom ještě popojedu kus s tím koněm toho našeho posla, tak já s ním zajedu ještě trochu dál, prostě směrem jako od cestan, směrem na západ a tam ho taky nechám a pak se budu snažit dostat k té řece.
Takže Arendellin kůň je kousek za hlinkama mezi cestou a řekou mimo dohled každého chodce, který by šel po cestě. Uvázený o stromu. Není právě mezi cestou a řekou, je právě z té druhé strany. Jo, dobře, takže jižně od cesty a poslův kůň je ještě dál na západ, ještě víc v lese. Jo, je to na východ, sorry. To není problém zařídit. Ostatně po cestě teď v tuhle noční dobu už vůbec nikdo neputuje, nehledě na skřety na západě. Takže to si určitě zařídila. No, teďka už se asi smrklo víc. No, tak já si... No, jako sluču si určitě kabát, jestli... Jo, ten jsem si brala, protože byla zima. Mm-hmm. A snažím se dostat na druhou stranu řeky. A snažím se vzít si co nejvíc oblečení sebou. Asi bych zkusila vzít nějakou kládu třeba. Mm-hmm. Která by se vznášela prostě na té vodě. A hodit si na to nějaký věci. A přeplavat to na druhou stranu. Dobře, dostat se na druhou stranu je určitě náročný, nicméně nikoliv náročný podle pravidel. Myslím si, máš na to času dost, máš možnost vyrobit si nějakou pomůcku, takže asi si přeplavala, přebrodila na druhou stranu i s věcma. Přičemž teda máš věci umočený, je přece jenom jaro, takže padá tma, padá noc a padá i chlad. No asi na druhé straně řeky, nevím, 3-4 míle za hlinkama. Může to tak být? OK. Jo. Na divokém severním břehu této řeky. Jo, možná jako tak 2 kilometry. Nejela jsem jako úplně zas tak daleko. Dobře, tak 2 kilometry. Dobře. To pak došlo. A budu se snažit nějak dostat do lesa prostě a pak nějak na to místo, kde jsme se měli minule sejít s těma čarodějima. A až tam dojdu, tak prostě usnu, protože asi už budu úplně zničená. Jo, to celkem odpovídá, ale cesta lesem tě zagřeje, ještě tě čeká jedno brození v té říčky, která protéká bažinama. A je pravda, že po té námaze, kterou si prošla, tam opravdu to místo najdeš, usneš, upadneš vysílením a usneš. A v tuhle chvíli se teda můžeme vrátit zpátky o kolik 6 hodin dozadu, nevím kolik, 20 mil na západ, k Bedřichovi a Karlovi, kteří se teda před chviličkou potkali u cesty a kterým ještě buší srdce a v každém zvuku lesa snad slyší zvonění kopyt, než si uvědomí, že jsou zbytečně paranoidní. Tak jo, tak co Bedřichu, myslíš si, že už je vzduch čistý? No tak jako ještě po nás nikdo nejde, takže asi jo. Tak co, půjdeme po cestě nebo lesem radši? Já bych skoro vyrazil po cestě kus, než se vydáme do lesa. OK. Akorát, že vlastně počkej, my máme sebou toho spoutanýho posla. Máme 2 koně a spoutanýho posla, no. Tady se nám nabízí jako možnost nějaká. No. Teďka hlavně potřebujeme dostat tu zprávu, že jo, k Arendil, aby ji mohla přečíst. To je náš primární goal teďka. Ne, dobrý, já si myslím, že do Chelna můžeme dojet klidně v pohodě s koněma i po cestě. Ale Chelno musíme obejít. Tak Karle, každopádně jdeme za koněm a tím svázaným poslem, jo, tehdy jsme se našli. Nemá smysl stát na cestě. Ondro, teda ještě se jednou zeptám. Cesta tím lesem, předpokládám, že na koních přes ten les moc jet nejde, že jo? Maximálně chůzí. Ano, maximálně chůzí, museli by se objíždět nějaký roklé, strže a místa s hustým porostem. Jo. Takže pokud ten kraj člověk nezná, tak by se tam s koněm prodíral obtížně, trvalo by to dlouho. Já bych skoro navrhoval, abys jakože vyrazil s tím koněm sám dopředu, protože ten posel nás prostě bude zdržovat. Já bych ho vzal na tom koně tím lesem. Takže já mám jet po cestě. Jako to je na tom uvážení. Myslím si, že do půlky té cesty se jako ty jezdce nepotkáš, jo? Protože pravděpodobně budou pronásledovat Arendil. Takže vezmu zprávu a pojedu napřed do háječku. Tam můžete jako sformulovat plán a jako víte, že mě tam máte čekat v budoucnu, nebo se jaká můžeme domluvit, že budu někde jinde, ale já dojdu tam taky, protože to je jediná věc, co dává smysl, tak nějak. Dobře, takže se takhle brutálně rozdělíme. Jo. OK. Můžu jít do Chelna se zeptat, jestli tam měli ty jezdci ještě dál, jestli tam projeli jezdci. Hej, ty vlastně můžeš jeho předstírat, že nejseš ten zloděj, ale někdo jede za ním ještě. Jako já můžu předstírat, posel, že jsem posel. No, ne, ty můžeš dokonce předstírat, že to vyšetřuješ. A možná ti to uvěří i ti pronásledovatelé, takže možná jsi úplně jako z obliga. Tak já dojedu do šlupek se zprávou. Mám zprávu, mám koně. Takže zatímco Bedřich se teda vrací k poslovi a svýmu ukradenému koni, tak
Karel sedá na sivýho ukradeného koně a pokračuje dál. Takže, Karle, vyjíždíš. Jedeš cestou, kterou předtím projela skupina pronásledovatelů a ještě předtím Arendelle. Tak mě jenom zajímá, jak jedeš, bys to popsal. Tak asi to pojedu nějakým klusem. Dobře, po několika minutách jízdy, možná 10, vyjedeš z lesa na louky a pastviny, pole a chmelnice, který přiléhají k vesnice Chelnu. A vlastně už z dálky relativně vidíš, že na cestě u něčeho, čemu byš to říkat, místního hospoda, je přivázáno několik koní, 3, 4, a po okolí postávají vojáci, kteří tam asi něco vykládají s místními. Dobře, zastavuju. Všimli si mě? No, je dost pravděpodobný, že někdo určitě, ačkoliv ti vojáci patrně ne. Ale tak v té vesnici jsou jako lidi nějaký, že jo, hobiti. Teď to tam relativně žije, takže někdo tě určitě zaznamenal. Sakra. Tím pádem, co budu dělat? Dobře, v tom případě já to zkusím projet, ovce. Já použiju skill zloděj ukrývání věcí na těle. Tu zprávu, tu mám furt v té kožený braště, ne nějaký. Jo. Tak já vyndám z toho ten... Co s tím uděláš? To mě teď zajímá. Co je? Já jsem to bol. Chci vyndat tu zprávu a ukryt si na těle. Dobře. Chápu, můžeš si hodit. Tak hodil jsem 2, 5, 6, takže 5, 6, yes. To je 11. Fajn. Tak... Cože, nemá, kam si ji schováš? Ukrývám si ji do kalhot. Dobře. Vypadá to, že ani při důkladnější prohlídce takovou zprávu nikdo nenajde. Fajn. Beru tu brašnu a hážu... Brašnu hážu do, prostě někam do pole, tak jako nenápadně, jo? No. Tak jedu k ním, jo? A... Rád bych k tomu použil mastičkářskou dovednost vyjednavač. Jasně. Takže přijdu k ním a říkám, vojáci, proč stojíte? Proč nejedete dál pronásledovat ty zloděje koní? Tak, aha. To je všechno, co říkám. A jdu si zkusit hodit na toho vyjednavače. 1, 5, 5, to je 10 plus 2 je 12. No, jak přijíždíš, tak si tě nejdřív všimnou nějaký tam místňáci a po chvíli i zbrojenci, kteří se výhružně zvednou a otočí se ti v ústrety, nicméně hned jak spustíš, tak se zarazí a úplně to nevypadá, že by věděli, co mají dělat. No tak sakra, tak přece jste vyjeli kvůli něčemu, tak tu práci dokončete, ne? Nebo řekli vám tady místní něco, tady nemá smysl zaostávat, to vám ujedou. Jeden z těch vojáků nakonec vypadá, že se vzpamatuje a řekne, no však my jsme jenom část, velitel rozkázal, že máme čekat tady. A Bůh ví, jestli ty koně nejsou ukradený někde tady ve staji. A vůbec, kdo jste vy, pane? Velitel je dopředu, chci mluvit s velitelem. No ano, pokračovali dál po cestě, přece jenom Bůh výborně, ví. Výborně, jestli... jedu za nima, musím s ním mluvit. Tak děláte dobrou práci, jedu. No tak hodně štěstí, pane, ale upozorňuju, že pokud to byl Neběsa a velitel je mu na stopě, tak možná zahnou někde do lesa a budou pátrat lesem podle stop. My si totiž myslíme, to nám říkali místní cestanský, že ty koně ukrad Neběsa. Neběsa. Vy těm historkám věříte, dobře, já zkusím, budu se dívat pozorně, jestli uvidím nějaké stopy koní, který šli do lesa, dobře, díky, a dělejte svoji práci dál dobře. A jedu. Ano, budeme. No a jak se vzdaluješ, tak akorát slyšíš toho druhého vojáka, jak klepne od toho prvního, říká mu, no vidíš, já jsem ti říkal, že Neběsa je blbost, ne, to je kravina. A to už se ti ztratí z... do slechu. Takže pokračuješ dál po cestě mezi Chelnem a Šlupkama, taková vzdálenost není. Les je řidčí, často paseky a než se stane něco dalšího, tak se můžeme vrátit před Chelno k Bedřichovi. Takže Bedřich se vydal přes škarpu do lesa ke koni, kterého vlastnoručně ukradl a ke kterému teďka
nebo u kterého je u stromu přivázaný posel. Je všechno v tom stavu, jakým jsem to zanechal? Vypadá to, že ano. Posel každopádně neuprchl, kuň taky neutek. Tak, posle, pověz, jak ti mám říkat, znám jeho jméno? A jeho jméno určitě neznáš. Tak kamarád, dostali jsme se do pořádní šlamastiky. Rád bych řekl, že to je nejen naše vina, ale i tvoje vina. Kdybys ten dopis dal prostě Karlovi, mohlo to být všechno v pohodě. Tak abych, protože spolu strávíme další den nebo dva, tak jak se jmenuješ, prosím tě? No nekouká na tebe úplně nadšeně. Ten posel je sraněný, spoutaný, zajatý a pochopitelně zprávu předat nikomu nechtěl, že jo? Úplně by asi nesouhlasil s tím, že se do toho dostal i svojí vinou. Každopádně chvilku kouká a pak řekne, proč se zajímáš o mé jméno? Stejně, Bůh ví, jestli mě fakt nezamorduješ. Ne, slyšel jsem mě předtím, slíbil jsem, že tě zachráním a to taky udělám, jakože se Bedřich jmenu. Takže doufám, že o tom s tom diskutovat nebudem a dovolíš mi tě zachránit. Dobře, tak mě zachraň. Takže jak se jmenuješ? Jmenuju se Malík. sorry. Děkuju Malíku, já jsem Bedřich. Komodor Bedřich Deváňa. Kecá. Tak, teďka, protože je ti asi jasný, že do tábora tě vzít zpátky nemůžu, ze zemějších důvodů, tak pojedeme za našimi známými, který umí je docela dobře čarovat a je velká šance, že budeš zase zdravý jako rybička. Jo? Eka, tě s tvojí pomocí vysadím tady na koně a hezky se povezeš a provedu tě tady lesem a jakoby za den na dva jsme tam a můžeme zase to. A jakmile bude po všem, jakmile svrhneme tu zrůdu Oroše, tak budeš zase volný. Ještě uznáš, že jsme měli celou dobu pravdu. Zní to jako plán? No to, abys mě vysadil na koně, mi budeš muset rozvázat nohy, víš to? Jo, nejsem blbej, Malíku. Myslím si, že zvládnu se vyšplhat do sedla sám. Myslím si, že když tě vyzvednu a ty budeš pomáhat, tak to zvládnem. No dobře. No, chci ho vysadit na toho koně, který je zatím pořád přivázaný ke stromu, protože jasně. Nejsem idiot. Chápu, rozvázal jsi mu teda nohy, pomůžeš mu vylíst na koně. Jo. V podstatě to asi vypadá trochu neohrabaně, ale nakonec to zvládnete určitě. Sedí na koni. Super, můžu mu nějak přivázat nohy k tomu koni? No, to by asi šlo. Jo, tak mu je přivážu do třmenu asi, to je asi v pohodě. Jasně, to je asi v pohodě. Posel se na tebe dívá z vrchu, ale nevypadá to, že by v tuhle chvíli měl síly, aby ti skočil za krk. Takže to no, neudělá. Doufám. Tak je přivázaný ke třmenům. Super, no tak já teda odvážu toho koně, jakože pohladím toho koně, protože je hodnej a šikovnej, aby to, jakože jsme si vybudovali nějaký vztah a no pak se vydám teda lesem dostatečně daleko od cesty. Ještě vyjdu teda v okus na sever a budu se snažit tak nějak směřovat východně. Dobře, chápu, směřuješ východně, pokračuješ dál, cesta jde hůř, než jsi si původně myslel, nicméně postupuješ. A jo, ještě jedna věc, narvu tomu poslovi roubík zase, protože nepotřebuji, aby tady řval na lesy. Chápu, tomu se trochu spouzí, ale nakonec, co má dělat, že? Nechá se na roubík, tak a teď jedeš směrem, který vypadá jako na východ, jo? Jo. Dobře, chceš k tomu použít nějaký zvláštní schopnosti? Super, tak já si hodím na orientaci v divočině, no, odhad správného směru, to je jasně. Jasný, je to duše, já mám nejvíc duševních zdrojů ever, což je bezva. Tak a jdu si hodit. Jo! Ha! Jsme tam 9. Dobře, tak to vypadá, že občas mezi stromy se zableskne slunce, který v tuhle chvíli zapadá na západě až jeho západě a asi držíš směr na západ. Dobře. A pokračuješ a chceš asi pokračovat až úplně do setmění. Je to tak? No, já jsem možná takový vyšťavený z té cesty, no, takže asi do setmění, no, pravda. Rozumím. No, v podstatě bez problému můžeš pokračovat nějaký 2, 2.5 hodinky, když tu naráz, a je. Tak posel je přivázaný nohama ke třmenům a má svázaný ruce, jo, a ty vedeš toho koně. Jo. Odpovídá. V tu chvíli, najednou, z ničeho nic, pravda po více než 2 hodinách namáhavý cesty už si asi trochu otupěl v pozornosti a zraněný posel vypadá, že umdlévá, nicméně v sobě v jeden okamžik překvapivě najde dost cíly na to, aby pobídnul koně do slabin, škubnul, popohnal ho dopředu, aby se vyškubnul z tvý ruky.
odjíždí někam pryč, respektive tohle chce udělat. Ajajaj. Jako tady se řídit s tím konem nemůže, i kdyby chtěl, nebo jaký jsme terénu teďka? No, teďka má právě trochu asi prostoru, takže se může vyřídit minimálně kousek někam, no a pak pochopitelně bude muset zpomalit, že jo, ale teď je pro něj klíčový, aby ty si toho koně pustil, že jo, a on tím pádem byl na koni a ty jsi mu byl v patách, než aby on byl na koni, kterýho ty držíš. Jo. No tak myslím, že ten kůň se mi jako asi zvládne vyškubnout a já teda tím pádem chci toho koně chytit za sedlo, případně za nohu toho posla. No to je na to čas mám prostě, že jo, protože ten kůň běží podél mě a já jsem byl před ním. A to teda bude podle mě hrubá síla, prostě, že se ho snažím držet na místě. Jasně, to by určitě mohlo být. Takže nějaký bonusy? Mám bonusy plus 4 za bojovníka. Dobře, tak si asi můžeme hodit. Hodil jsem 13. Oh. Takže si se čapnul koně, držíš ho za asi sedlo, pevně se držíš, byť teda posel a ujíždí nějakým způsobem dál. Zpomaluju toho koně teda? Aspoň trošku? Jo, není to sice nějaký dlouhodobě udržitelný stav, ale tak to hodně bude záležet na terénu asi, no. Jo. Tak, můžu udělat nějakou akrobatickou blbost ve smyslu, že vyskočím na toho koně za toho posla? Takhle, pokud si myslíš, že Bedřich je něčeho takového schopnej, což by asi teoreticky Bedřich. Bejt mohl, jestli si to myslíš, jako, tak asi to může jako vyskočet. Jakožto pirát, jo? A že dělá takový ty věci, jako leze po barákách, tak tohle z toho jako lezení by mu nemělo dělat takový problém, si myslím. Jasně, za mě asi v pohodě. Jo, tak to je jezdecká akrobacie rozhodně, no. Nasedání za jízdy. Tak, já si chodím. Tak čau. A, teď se budu muset to? To je jako, že si moc nehodil. Tak jo, tak já jsem vyčerpal. Tak jsem vyčerpal v pohodě. Vyšvihnul si se na sedlo za posla a ten se z posledních sil otočí a chce tě schodit dolů. Drbne do tebe loktama, opře se do tebe, co mu umožní jeho stav a svázání. Aha, a co já teďka mám k dispozici? No, sedíš za koněm, který teda v tuhle chvíli zpomaluje, protože na něm sedí dva urostlí chlapy místo jednoho. A jede v hrozně divným terénu, ale všechno se to odehrává hodně rychle. Posel se tě prostě snaží schodit, aby ti mohl ujet. A ty sedíš na koňském hřbetu. On je v sedle, ty za sedlem. Takže to, co chci asi udělat, je prostě držet se jako klíště, že jo, toho posla. No. Protože je k tomu chodí přivázaný a jakože ničeho lepšího se držet nemůžu. Jasně. No, takže ho prostě obejmu zezadu svými svalnatými pažemi a můžu mu ještě dát hlavičku zezadu, abych ho omráčil. Dobře, dovedu si to představit, takže na hlaš bonusy hodíme si. Protože každopádně tělo a bonusy žádný nemám k tomu. Dobře, tak si hoď. Já si asi zaplatím manévr přesně. Dobře. Tak to je teda dobře, no. Tak já se vyčerpám, že jo, ale musím si udělat jizbu. Tak je možný, ne počkej, já jsem se musel, že dá hlavičku, že jo, dozadu hlavy, takže dejme tomu, že se mi nějak zadrh něco v krku, na krku, nějaká krční páteř. No. Nějaký zaseklej obratel nebo něco takového. Takže prostě nebudu moc schopný hejbat hlavou touhle jizbou. Takže jsi se udržel za sedlem a tím pádem bychom se normálně posunuli do dalšího kola, kdy bude váš souboj na hřbetu zmítajícího se zvířete v lese pokračovat. Nicméně padá to, že se to vyřeší za vás, protože pod koněm se chvíli potom, co se na něm zmítáte, podlomí nohy a kůň spadne, respektive padá na bok. Aha. Padá na zem prostě, no. Tohle už je něco, co koňský hřbet neunese. Přičemž teda poslova akce je jasná, nedělat nic je přivázaný ke koni. A teď se jenom zeptám na tvoji akci. Jako dá se něco dělat v takové situaci? No jako... Můžeš udělat nějaký akrobatický kousek a seskočit. Já jako chci z něj seskočit asi, no. Tak si hoď. Tak, nesklamte mě kostky. A tohle z toho už se počítá jako kejklíř. Jo, tak asi tam to pozvládneš pod něco dát, no. Hážu. Pěkně. Yes. Uf. Kolik? Dobrý. Easy. 10. 10. V pohodě. A takže Bedřich se z padajícího koně bezpečně seskočil na zem a mezi klacky dřevo a lesní hrabanku. Nicméně kůň se zřítil a posel
s ním, protože je ke koni přivázaný. A ty krásu chudák. Kůň teda... Ne, to si může sám. Fakt, tyjo. Fakt, tohle není možný. Kůň dopadnul na bok a zalehnul poslovi nohu a Bůh ví, co všechno je pod poslem, jestli nějaký pařez, větve nebo strom. Nicméně kůň se zmítá na zemi, protože má v tuhle chvíli na sobě na hřbetě přivázáno nějakých 90 kilo nehybného mrtvého masa. Vypadá to určitě dost tragicky a v tuhle chvíli se asi můžeme přesunout ještě předtím, než půjdeme k Arendil, ještě na chvilku ke Kalíkovi a respektive teda k Karlovi, a který teda jede, nechal za sebou zmatenou hlídku vojáků a míří z Chelna řidčím lesem do Šlupek. Tak jel bych stále stejným tempem, jako jsem jel předtím. Nyní trochu ostražitěji se budu dívat teda dopředu, jestli tam neuvidím známky nějakého pohybu. Chápu, jedeš opatrně a stejně tak si určitě počínáš i před Šlupkama, ve kterých teda na rozdíl od Chelna to nevypadá, že by byl jakýkoliv schon. Nejsou tam vidět ani vojáci, lidi tam teda vidět jsou, ale dělají prostě to, co normálně vesničani dělají. Ani nějak zvlášť nevokouní nikde. Dobře, chci dojet k nějakému vesničanovi, jak někdo u cesty prostě nejblíž, a zeptám se ho, je to ženská nebo chlap? Je to ženská. Zvedne oči, kouká na tebe, jak jedeš, a ne, rádoby nenápadně si dlaní urovná sukni, pokloní se, kouká na tebe, přece jenom jedeš na koni, že jo? Milost, paní. Dobrý den, milost, pane. Paní, krásná paní, povězte, projeli tudy vojáci? O, jistě, bylo jich tolik, ukáže ruku, pak se chvilku dívá na prsty, asi tolik, a byli tady tak před, nevím, 4 hodinou. Děkuji, povídali něco zajímavého, ptali se? Ptali se nás na Neběsu, pane, ale my s tím zločincem nemáme nic společného, takový tady vůbec žádný nebyl. Dobrá, projel tady ještě dneska někdo jiný krom vojáků? Milost, pane, neviděla jsem nikoho, ale to víte, já mám kolena pořád od hlíny, drapu se v zemi, ale neviděla jsem nikoho, milost, pane. Rozumím. Když na Kalíku, to je geniální, mě teprve teďka došlo, jak jsem nechal ten čátek a ty peníze, ach jo, to je super. A ty jo, no jo. To bylo fakt chytrý. Jo, proto si myslím, že ta nevěsa, no, to je, já jsem zapomněl, že jsme to udělali. A mě to taky nedá, ok. Ježdě, to je tak super. Dobře, tak... Nice. Ty jsi geniální. Ale to vůbec jsem nemyslel takhle dopředu. Kalíku, bylo to úmysl nebo ne? Ne, tak úmysl byl, že tam nechal, že si budou myslet, že to je něco společného s Neběsou, ale okay. Samozřejmě, že jsem nevěděl, že vyjedou pak vojáci, že jo. Tak, dobře. Děkuji. To nenapadlo. Děkuji vám, paní. Přeji krásný den a já pojedu tedy dále za těmi našimi vojáky. Musím jim něco důležitého sdělit. Krásný den přeji a jedu dál. Bohové vás ochraňujte, milost, pane. No a jedeš dál. Jedu a tam je ten les zase řidčí, stejně jako před Šlupkama, nebo vypadá to tam jinak? A les zase zhoustne, tady mezi Šlupkama a Pocí je les zase hustej. A chápu, že jedeš opatrně dál. Mm-hmm. A v podstatě po chvíli, po dvou, po třech mílích spatříš, že na cestě, a u cesty je uvázaný kůň, a když zaostříš trochu, tak že tam u stromu leží voják. Dobře, tak jo, tak... Je to past! Myslíš, to že past? Past? Nevím, myslíš, že to... Pojím to se. Není past. Tak jo, jedu, zkusím přijet k tomu vojákovi. Ano. A zase zkusím použít vyjednavače u mostičkáře a říkám mu, vojáku, kde je tvůj velitel? Aha, a když se přibližuješ, tak uslyšíš takový lehoučký pochrupkávání a jo, tak dobře. Nicméně v jednu chvíli sebou jak škubne, vyděšeně na tebe koukne, vyplivne stéblo trávy, který mu v té době vyselo z pusy, a vyskočí na nohy a vyděšeně, nebo zmateně na tebe kouká.
Vojáku, jak to, že jsi usnul při hlídce? Kde máš svého velitele? A hážu si na vyjednavače, jo? Já jsem neusnul, pane, a já tady hlídám u cesty a velitel jel do lesa hledat Neběsu. Hledat Neběsu? Myslíte kvůli těm ukradeným koním? Ano, ano, a Bůh ví, co všechno ještě Neběsa ukrad, ale velitel ho dostane určitě. Dobře, vojáku, hlídej dál, neusínej na hlídce, já jedu dále, povinnosti mě vedou do cesta. Ano, pane, já jsem ale nespal, pane. Dobře, samozřejmě, nespal si, jedu. Naschle. Naschle. Dobře, a pokračuješ dál po cestě, voják chvilku za tebou hledí, pak začne vytvářet nějakou činnost, aby maskoval to, že vlastně nemá nic co dělat, no a pak ti zmizí za zády už nenávratně. No a tím pádem ty pokračuješ dál a nejedeš zdaleka tak rychle jako Arendil, tohle to už se mohlo odehrát někdy okolo 6. hodiny a do Poci určitě nepřijedeš, než padne tma. No a v tu chvíli my se asi můžeme přesunout za Arendil, teda o několik hodin dopředu, respektive teda asi do chvíle, kdy vyčerpaná nalezla tu paseku, kde jste se prve všichni potkali, teda všichni kromě Bedřicha, jestli si to správně pamatuju, potkali s mágem a s tou druhou partou, no, nebo jak to říct, jak jim říkáte vy. Těma čarodějma. Tak jo, tak já si zkusím najít nějaký místo, kde byste mi jakž takž to přespal. Mm-hmm. A budu chtít určitě být bdělá během toho spánku, aby když něco zaslechnu, abych prostě o tom věděla a třeba na sebe mohla upozornit případně. Mm-hmm. Takže využiju svoji schopnost jedno oko otevřené. Jasně. A hodila jsem 10 a ještě je to, jo, 3, takže to je 13. No, fajn, 13. je úspěch, takže ačkoliv si dost vyčerpaná, tak spíš a takzvaně s jedním okem otevřeným, rozumím tomu. A teď mě ještě řekni, mně docela přijde, že ten spánek jako nebude úplně pohodlný, jo? Ty věci no, máš to nebude. Ještě mokrý, spíš na zemi, tak to je, podle mě, to je na obnovu jednoho zdroje. Jo, já myslím, že to je fér. Je to přece jenom spánek, no. Takže si obnov jeden zdroj, to se určitě podařit může. Někdy ráno už svítá, někdy po 5:30 a tě tvoje vnitřní jedno otevřené oko probudí, když v okolí někdo snad prochází, ti přijde. Zkrátka tě něco probudilo, už je světlo, není noc. Tak se otevřu oči nejdřív, jestli něco neuvidím. Mm-hmm. A jako tím směrem, že jo, se snažím kouknout. Pokud ležím na tom správném boku, řekněme třeba. A pokud nic nevidím, tak se tiše snažím zvednout prostě. Mhm, a no nevidíš nic, vypadá to, že ten zvuk přichází od někud, kam ti zrovna hlava nemíří. Takže se snažíš teda tiše zvednout a... A kouknout se prostě tím směrem, no. Rozumím. Jak se zvedneš, tak se ozve rychlejší podupnutí, zašustění a najednou proti sobě stojíte s košatou. Košata před chvilkou vytrhnul z poza pochvy nůž a teďka, když spatřil tebe a zjistil, že jsi to ty, tak se přece jenom trochu uvolnil. Koukáte na sebe s košatou. Ahoj, košato, to jsem tak ráda, že jsi tu ještě. Mám nějaký novinky od krvavého brodiště a potřeba bych to probrat s Urisem. No fuj, to jsem selek, to jsi mě vyděsila. No to mi řekni, kde jste? Děláme, co můžeme, košato, ale je to fakt náročný. Stejně jak v kontaktu se Zemanem? No se Zemanem nejsme, ale Mašík na vás čeká celou dobu v hospodě. Jemu to určitě nevadí, ale už kolik dní tam vokouní a neviděl z vás nikoho. Jsme si mysleli, že jste se zdejchli. My jsme bojovali u krvavého brodiště, košato. Vážně? No, Mašík říkal něco o tom, že ta bitva dopadla. Ale to, co se říká v hospodě, to, co on vyslechne, já nevím. Zrovna jsem se vypravil někam na lov, tak můžeš mi pomoct ulovit snídaní. No dobře, tak fajn. Taky začínám mít hlad.
Košata vypadá, že už se v okolí vyzná, v přírodě se pohybuje, jako by tam byl doma, v podstatě podobně dobře jako ty. A ví, že tady po okolí snad žijou nějaký králíci, což v několika slovech naznačí, a projdete několik jeho loveckých ok, až v jednom opravdu najdete a zajce, kterýho teda košata zkušeným pohybem zabije, usměje se, řekne, tohle musí stačit. Potom se s tebou vydává někam zpátky do tábora. Mezi tím, co se tohle všechno odehrává, máš pochopitelně možnost s ním hovořit, přece jenom podstatná část toho lovu se stává z obcházení ok, kdy teda je možný hovořit, aniž by to vadilo v lovu. Košel to mám dojem, že bychom se měli spojit se Zemanem. Taky je proti Orošovi a možná by nám mohl vážně pomoct. Dokonce se domníváme, že se jedná o toho stejného člověka, jako je Nebesa. A jak jistě dobře víš, tak Oroš Nebesu nemůže ani snést, takže chápeš. Že bychom mohli využít toho, že nepřítel mého nepřítele je můj přítel, co si o tom myslíš? No rozumím, no. To, že se Oroš nemá rád se Zemanem, no to my víme, to my jsme skapírovali hned v první okamžik, to jo. Ale ten Nebesa, to je nějaká místní pověst, ne? Nějaký zloděj, tak to opravdu existuje, ten Nebesa. No ano, sám Zeman vyjíždí a krade z nějakého důvodu chmel, který potom asi ničí, ještě vlastně jsme úplně nezjistili proč, ale tomu taky jistě přijdeme na kloub. Každopádně potřebujeme co nejdřív vysvobodit vašeho hvězdně, protože bitva je dobojována a mohli by se vrátit vojáci z krvavého brodiště a pokračovat v soudním procesu. Jak zmíníš tu záchranu, tak košata zvážní. No jo, Trnka musíme zachránit. Trnka musíme. No ano. Zjistili jsme, že Oroš hraje naprosto nečestnou hru, dokonce chtěl na Zemana i svést spolupráci s vámi tím, že tam nastrčil tu lampičku, jak jste na nás taky použili. Vážně? Ale tomu jsme zabránili, ano, vážně. Pokusil se podstrčit Urysovu lampičku. No to by nám byl čert dlužný ještě, tvoj. Každopádně tím chci říct, že jsme 100% na vaší straně i s Bedřichem. No jo, já si to myslel už od začátku, ale no to víš, Arendil. U nás nejsem hlavou já, u nás je mozkem Urys, teda čaroděj náš a... Jak se vlastně cítí Urys? Je mu lépe? No, to jsem zase něco... No, není mu lépe, no. A snad Trnek by mu mohl pomoct, ale nic jsem neřekl. To on by mě ušknul, kdyby zjistil, že jsem vám něco řekl. No, já mu nic říkat nebudu. No, prosím tě. Já jsem však nic neřekl. Dobře si. Každopádně Bedřich by měl s Karlem dorazit někdy během následujících 2 dnů na to místo, kde si mě vyzvednul. A domluvili bychom další plán. Já jsem teď nechala koně přivázanýho za hlinkama, tak ho pak potřebuju dojít odvázat, ale teď ještě ne, aby tam nezačal běhat. My jsme ho totiž tak trochu ukradli. Zloději koní. No ano, byla to prostě riziková situace, protože jak jsem ti říkal, Oroš chtěl nastražit past na Zemana a aha. To pomocí jednoho z jeho radních a my jsme tomu sice zabránili, jenomže on vyslal posla, kterýho jsme prostě potřebovali chytit, chápeš, aby tu zprávu Oroš nestihl dostat včas. Chápu, jsem zdravý, co na to bude říkat čaroděj. No každopádně, co je krádež koně oproti požáru města, že jo, no to asi maličkost, to už se ztratí. Jo. Mně jde teďka o to, jestli ty teďka půjdeš někam pryč a domluvíte si ten sraz za den, za dva na té pasece zase, kde jsi se před klukou vzbudila, nebo jako co? No, já asi chci vidět Urise a říct mu tady ty informace. Košata nejdřív chvilku váhá, nebo je takový rozpolcený, ale nakonec vypadá to, se mu na tváři rozhostí rozhodný výraz, mávne rukou a řekne. No jo, pojď, vemu tě k nám do tábora. Je jasný, že bys ho sama nikdy nenašla. Sám jsem ho schvával a Urys by s tím pomohl. Ale já tě tam vezmu, protože už musíme něco udělat. S Urysem to nevypadá dobře a byl bych rád, aby se Trnek dostal z té šatlavy.
Navíc toto všechno, co jsi řekla, je tak vážná věc, že pojď, zavedu tě tam. A výborně. Už s králíkem v ruce pokračuje lesem, jakoby k bažinám a pak uhne na východ. Proplete se křovím a trním, až se dostane na malý přirozený palouček, ze všech stran obklopený hustým křovím a bahnem, vším možným, kde je rozbitej pěkný útulný tábor a uprostřed tábora se hřeje u ohně, ač je teda už ten, třeba 8 hodin, sluníčko svítí, je příjemně, tak se u ohně hřeje zjevně pobledlý a zimnicí se třesoucí úrys. Když tě uvidí, cukne sebou, ale hned potom uvidí, že seš s košatou a zase z něj život jakoby vyprchá a začne koukat do ohně.